radši do vany. A ty udělej guláš, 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 guláš. Neměj keci, neměj problémy, jen v tom děláš guláš, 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 guláš. Ženská na chlapy neměj hemzy, díky nám světovej mír tu máš, tu máš, tu máš. Jako každý rok si nalepím pejzy, buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Takže na bronzovém místě, tudíž třetím, se umístnil vzorek číslo 8 a je to pan Kuzba s počtem 18 hlasů. Pan Zajíc bohužel o 1 hlas byl za ním a to je jenom 17. Takže je tu zástupce Kuzbů. Takže on si dá guláš a pak ani nepřijde, jo? Má svatbu svojí vlastní? Dcera má svatbu, takže Kuzbovi do Brodu to veme Pepek. Takže to je jiný Kuzba, to nevadí, ale ten tu není, ale víme, že tenhle Kuzba je z Brodu a Pepek mu to dá. Jo? No tak máme tady zástupce. Takže třetí místo. Tento nádherný bernardovský, jak bych to řekl, džbánek s univerzálním uzávěrem. No zkrátka hodí se pro gulášiky spláchnutí. Takže gratulujeme Kuzbovi, zdravíme ho a cenu posíláme do Brodu. Místo stříbrné, 19 hlasů, zase jenom o 1 hlas. Vidíte, jak se to tady jako hodně třelo. 11, 13, 17, 18 a teď 19. Takže stříbro zůstává tady pod kopcem na ostrově a vařila ho žena. A je to Eduš! Takže Hedo, gratuluju, stříbro a k tomu tady budvarský soudeček. A číslo vzorku je to 7. 8 byla Kuzba, takže 7 paní Ardo z Ostrova, 19 hlasů stříbro. 34 hlasů získal vzorek číslo 1. A je to Pepa Štěpánek! Takže Josef konečně si vystoupil na pomyslný vrchol a gratuluji. Pepa Štěpánek, první místo letošního gulášobraní, vzorek číslo 1, počet hlasů 34. Takže Pepa vyhrává bernardácký sud, který si může vypít tak, jak bude chtít. A dostane 30, aby to všichni věděli. Takže Josef, co nám k tomu povíš? Jsem rád, že jsem kouřově vykouřil místo. Protože ten, kdo samozřejmě první lžičkou vyprázdní svůj talířek, stává se vítězem a bude odměněn. Takže až řeknu 3, 2, 1 teď, tak začínáme. Všichni fandí, dozorujou a jdeme na to. 3, 2, 1 teď! Každý zvolil taktiku nakloněné hlavy velmi nízko nad talířkem. Dá to rozum, protože kdo si nechá hlavu vysoko, tak samozřejmě se pobrindá, zašpiní si tričko a ještě jako přijde o drahocenný mok. Tady je vidět, že dáma, která sedí první, což je Růženka, zažila hubené časy a umí skvěle hltat. Hřine to tam do lžící jako s kadencí nevídanou a myslím si,
Ne, ještě to není, ještě růžo, to musí být prázdný, jo? Tak a jo, takže máme vítězku, která sice nehodala pivo, ale kofolo, ale ze zdravotních důvodů, jako to tak bylo. Nikdo další se nepřihlásil, takže 2,5 chlapa, ne, není druhý, on to nedal. Takže ženy vítězí, Pavla s Růženkou. Pánové, tak to mě teda jako by překvapilo. A vy u svého pozadí máte každá jednoho lahváče. Krásného šveskáče Bernardáka. A až řeknu teď, tak vaším úkolem bude dostat tu lžičku do té lahve. Ale samozřejmě tím úkol nekončí. Jakmile aplikuji lžičku do hrdla láhve, lahev uchopím a vypiju. Teď! A samozřejmě koukejte na ty pohyby těch zadečků, jak se budou snažit dostat tu lžičku do toho lahváče. Jde jim to, kdo se zadu nevidí, než přijde blíž, jako stojí to za to, zvlášť ty holky, které mají šatečky. Jo, takže máme první dílčí vítězství. Teď je třeba vypít obsah. Ano, máme druhou, třetí. No, ještě kousíček. Tak, a teď bude záležet, kdo má větší splávek. Já vím, že to není úplně ta správná dobrota, protože ty švestky jsou hustý. Povidla zkrátka do krku úplně netečou. Ale je to Bernard, který nám tady dává normálně jako k tomu skvělé věci. Takže co, Luco? Co tady? Šup, zaber! Jo, máme první prázdnou flašku! 1. Karol, šup, Luca! Co to je, ne? 2. Karolína, 3. Takže první 3 máme, tady se trápíme, ještě jsme se nedostali ani do lahve, ale já myslím, že to není potřeba, vypijem si švestku. A první skvělou vítězku máme, takže bych to viděl tak, že se podělíme první, druhý, třetí, rozebereme, každý dostane jednu. Takže dámy a pánové, před každého borce přistál jeden tuplák. Já vám přesně řeknu, kolik váží. Je v něm litr pivního moku, což je nádherná věc. Vidíte tu čepici, vidíte tu barvu, ne? No zkrátka k pomilování. A to sklo bohužel váží dalších 355 gramů. Takže pánové, 3, 2, 1, teď! Ne, držíme, vole, nepijeme, ne? Ježíšmarja, to je materiál, tyjo. Natáhni tu ruku, tyjo. No. Takže už je normálně kontumačně diskvalifikován. Kolikrát jsem to řekl, že držíme, ne? Že držíme a on to začne chlemtat. Natáhni tu ruku, podívej se, ještě nahoru. Tak. A teď můžete svým skvělým soutěžícím fandit, i když o nich malinko mínění jako to stráda. Držíme. Zaber, Andrej, vole. Tak. Hele, Láďane, se stoickým klidem, jako i ve tváři, i v držení, ne. No to jde. Takže Ládík by mohl, no. Andrej se kroutí, ale nicméně hulí u toho, jo. Asi potřebuje malou dikotínu. Ty jsi přehodil, ty posero. No proto si ji vyměnil, jako jo, já jsem to i hovoril. Tak jo, tak já si No ne, takže tady končíme, polož to, protože už si normálně ulehčil, máme o jednoho soutěžícího míň. Ale to bylo od začátku jasný, když jsme řekli, že budeme držet a on pije, ne. Nevadí, vypiju to za něj. Nebo možná přijde Štarman ještě. Ale kluci držej, to se mi líbí, bublinky nám z pohárů unikají, pěna nepadá, tak je to správné a tak to má být. Ne? Povzbuďte své samozřejmě favority, protože ten,
kdo ještě jako první vypije ten tuplák, získává samozřejmě hodnotnou cenu, kterou opět dává Josef a pivovar Bernard. Jo, pánové, vidíte to? Dámy, vidíte to? Tohle čeká vítěze. 1597. To je historie, to je nádhera, jako. Takže no ven co zaber, ne, ty vole, vy už se kroutíte jak paragraf, Láďa se stoickým klidem. Tak Vendelíne, teď jsi mě zklamal, já jsem tomu tak věřil, tyjo, loupáky, ale Bůh ví čím vyhoněný, no. Andrej už se taky třepe, Láďo, budeš vítěz, jako, já jsem to věděl. To je Malšíňák, který má trénink, tyjo. Je to klouček, který se mnou už ledasco vypil, takže jako na něj já sázím. Andrej, prosím tě, narovnej se trošku, ty vole. Já musím ještě hrát. Dobře, ale Děmaček! Takže držení půl litru máme úplně jasný. Takže klucka neodkázejte, protože vám už malinko padá pěna, ne? A to by byla škoda. Takže teď přijde ta sladká odměna, ne? Naženete do sebe během 10,5 vteřiny toho dupláka. Správně! Povzbuzuje své favority! Jdeme na to! 3, 2, 1, teď! Láďo! Andreji! Už za mě zapije, Ano, pijeme, Láďiku, ano. Nesmíme si to zalejt moc na vejstřih, aby jsme neměli potom mokré ohambí, protože samozřejmě... Kdo byl první? Benda. Hoši, to je Pekrec. Ale neudržel. Byl první, ale neudržel. Co neudržel? Byl první, ale neudržel. No neudržel, no a právě proto říkám, že to je ten Pekelec. No. Remíza. Takže ještě jednou tu No, ne, proto si dáme ještě další rozstřel. Ano. Takže teď fanděte těmto dvou jakože skvělým junákům, protože tenhle výkon je opravdu úctyhodný. Protože vpravit do sebe tuplák piva, předtím půl litr držet vůbec není jednoduchý. A určitě vím, o čem Venda mluví, když řekne, že se prozrací. Takže furt drží a je to velmi pěkné. Už máme za sebou 15 vteřin. Vendo, dýchej zhluboka. Já se snažím nepozvracet. Ano, to je úplně důležitý, protože jakmile se ti to stane, tak ten pán s tou paní, co si ti natáčí, když budou mít osklístaný objektiv, nebudou rádi. Ládí, zaber ještě, zaber! Aj! Takže skvělé vítězství, myslím si, hoši, že dnešní večer je váš. Láďa vypije obsah a ty si vemeš opal.
půjdu se naložit do vany a ty udělej guláš, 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 guláš. Neměj keci, neměj problémy, jen v tom děláš guláš, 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 guláš. Ženská na chlapy neměj hemzy, díky nám světovej mír tu máš, tu máš, tu máš. Jako každý rok si nalepím pejzy, buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Potkal jsem chlapa, co vařil jak šéf, myslím, že to byl Zenda. Miloval jsem všechno jeho jídlo a taky s ním byla kurevská sranda. Vařil mi furt, byl jsem zmlsanej a na peci jak línej jen dále. Chyběla mu jedna věc, chyběla mu frnda. Půjdu se naložit do vany a ty udělej guláš, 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 guláš. Neměj keci, neměj problémy, jen v tom děláš guláš, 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 guláš. Ženská na chlapy neměj hemzy, díky nám světovej mír tu máš, tu máš, tu máš. Jako každý rok si nalepím pejzy, buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Buď můj anděl, já tvůj Mikuláš. Tvůj Mikuláš.